Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. A ačkoliv dneska není středa, jak bývá zvykem, kdy hrajeme Battle Royale, a není ani pondělí, jak jsem mylně avizoval na konci včerejšího dílu, tak si dneska dáme GeoGuessr, a konkrétně Battle Royale. Abych ještě vysvětlil ten omyl na konci včerejšího videa, tak včera jsem říkal, že zítra máme pondělí. No, ale zapomněl jsem na to, že protože videa předtáčím několik dní dopředu, tak jsem si špatně uvědomil, na kdy mám naplánované poslední natočené video. Myslel jsem si, že jsem o den víc dopředu, ale nakonec při uploadu na YouTube jsem si uvědomil svou chybu. Bohužel video už nejde opravit, takže doufám, že vás to včera moc nezmátlo. Je to prostě riziko toho, že natáčím videa víc dopředu. A je to taková trošičku pojistka pro případ, že bych třeba někdy neměl čas, takže klidně můžu několik dní v týdnu vynechat a stejně vím, že ta videa vycházet budou, protože je mám v zásobě. A potom zase někdy mám jeden večer čas, takže mohu natočit klidně dvě nebo i tři videa někdy do zásoby, aby měli právě diváci zajištěný ten pravidelný přísun. Ale ačkoliv nemáme středu, tak si dáme Battle Royale. Mně se tenhle formát strašně líbí, baví mě a baví i vás, diváky. Já z toho mám radost. Tudíž si myslím, že občas bychom si mohli ten hlavní proud tvořený webem kdetosakra.cz trošičku rozstřelit a dát si právě Battle Royale. Ostatně před nějakými dvěma týdny jsem si dával Urban World, takže bude to občas takové trošičku prokládané. No ale myslím si, že už asi dost slov a pojďme rovnou na věc. Se jenom podívám, jestli nahrávám tak, jak chci nahrávám. Takže kvalita by měla být dobrá. Kontroloval jsem si teda bitrate nahrávání. Ale teď už pojďme rovnou do hry. Kabina Kotas 12. To bude možná Jižní Amerika. Limpy, já už jsem myslel, že tam Lima. Nikdo zatím nic netipuje. Bolívia. Tady je nápis Bolívia. Tady. Ostatní už zkouší, někdo teda zkusil Bangladéš. To jsem zvědavý, jestli na tohle někdo přijde. TT, V, DRH a i Jasper. Takže to nebude výhra v prvním kole. Nebo v první hře. Ale pozitivní je, že přes první kolo projdu. A i Schweinstein. A no tak teď to začíná padat. Opravdu ve velkém. Otázka je, jestli si všichni všimli tady toho nápisu, nebo jestli dojeli k nějaké jiné nápovědě. Nakonec teda docela dost lidí, konkrétně 6. Úron 2013. Zase nějaká španělština. No ale tak tady teď už si nejsem absolutně jistý. Někdo to uhodl. Další to uhodli. Takže zkusíme Argentínu. Je to Argentína. Uf. Docela nervy. Zase to dneska dáme na 10 her, což už je taková tradice.
Koukám, že soupeři typují docela dobře. Bude Arábie někde, arabský svět, Tunis možná. Možná ten Tunis zkusím. Případně si nechám Spojené arabské emiráty. Jo. Tam bylo potřeba reagovat rychle, protože ostatní samozřejmě typovali rychle a zpozdit se znamená prohrát. Japonsko? Podle těch symbolů. Případně Jižní Korea. Uf. Teda tak docela dlouhá hra zatím. Jsme v Africe. Huhuhuhuhu. No. Jinak je tady nápověda 50 na 50, já ji zatím používat nechci. Protože ta se dá využít v každé hře jenom jednou. Mě to láká zatím teda na Jihoafrickou republiku, ale já si dám nápovědu. Byla to Nigérie. Ono vám to dá dvě země, které jsou vedle sebe a vy musíte uhodnout, která z nich to je. A pokud to neuhodnete, tak už nemáte další možnost. Zatím státy. Finsko. Nestihl jsem to. Nestihl jsem to, bohužel, ale už jsem na to klikal. Škoda. Každopádně jdeme do druhého kola. Nebo do druhé hry. UAE. Tady nápis. To nebylo těžké. To nebylo vůbec těžké a určitě to uhodne hodně lidí. Jinak ta nápověda 50 na 50, jak jsem říkal, se dá použít jenom jednou během každé hry. Proto je potřeba si s ní docela šetřit a nevyplýtvat si ji třeba hned na začátku. Já si ji většinou chci nechávat, až když mám za sebou už dva špatné typy a hrozí, že bych mohl vypadnout. Nevím teda, jestli jsem to už říkal, ale když zakliknete špatně z těch dvou možností po nápovědě, tak po druhé už typovat nemůžete. To je logické, že ano. To je Slovensko. Kde pak jsme jenom? Prešov, Michalovce. A už to tady jede. Česká republika, Polsko, Srbsko. Pochopitelně ty slovanské země nebo slovanské jazyky nejsou zas tak pestré. No a ono se to postupně dá vystřílet. Když tady vidíte, že to není Srbsko, není to Česká republika, není to Polsko,
co by ještě mohli zkusit? No dobře, Rumunsko ne, tak úplně. Slovinsko, možná Chorvatsko. Německo. A tak pochvala pro Slováky, že jejich země připomíná cizincům Německo. No, tak to Maďarsko, to by mohlo Slováky urazit, že to někomu tak připomíná, ale berte to tak, že to Německo bylo pozitivní. A uhodnou to skoro všichni. Tohle ale Evropa s největší pravděpodobností nebude. No. Jihoafrická republika, to není co třeba Botswana. Taky ne, Lesotho. Svazijsko. Uf. Tam těch států taky není úplně moc, ale myslím, že jsem to ostatním hráčům docela usnadnil, když mi to vyšlo až na poslední tip. No teda na to, že hrajeme druhou hru a máme za sebou 11 minut, mám takové tušení, že tohle video může být dlouhé. Doufám, že vám to nebude vadit. No ale já zase určitě někde vypadnu v prvním kole a ono se to srovná. Tohle by mohla být Evropa. Pojedeme do civilizace určitě. Někdo už tipuje. Jejdamane. Francie? Ne. Británie to není. Já zkusím Irsko. Jo. Takže bychom šli s Majou. Ne, ještě finále nebude. Jsme zatím tři. Dobře, tak jsme teda v Africe, pravděpodobně. A zkusím Jihoafrickou republiku. Vypadá to tady uklizeně docela. Není. Jo. Takže teď jsem ve finále. S nápovědou 50 na 50, pravděpodobně Evropa. Nějaký nápis? Ruština. Ajajajajaj. To není dobré. Tak teď jsem to asi prováhal. Maja to určitě dá. Já si myslím, že to bude Srbsko. Je to Srbsko. Nabil jsem jí teda přímo vzorně. Dostal jsem se ve druhé hře do finále. Bohužel pořád si nepamatuju ty rady od Dukida 122 ohledně azbuky. Teda třetí kolo po 14 minutách, nebo třetí hra, abych byl přesný, tohle bude někde na severu. Ty žluté
Ty žluté značky. Každopádně neunáhlím se, počkám si. Finsko. Samozřejmě podle UU to si myslím, že kromě finštiny by to mohla být snad jenom estonština. Protože ty jazyky jsou si hodně podobné. Taková zajímavost. Estonsko a Finsko mají úplně stejnou melodii státní hymny. Mají pouze odlišná slova. To, že mají dva státy stejnou melodii hymny, tak není zas tak neobvyklé, protože třeba Velká Británie, známá God Save the Queen, má úplně stejnou melodii jako národní hymna Lichtensteinska. Fuh. Že by Emiráty? Emiráty to nejsou. Tunis? Jordánsko. Jordánsko. No těch arabských zemí taky není tolik. Protože musíte brát v úvahu to, že ne ve všech arabských zemích je Street View, ze kterého může GeoGuessr čerpat. Takže když si uděláte průsečík skupin arabské země a země, kde je Street View, tak máte docela vysokou pravděpodobnost, že to plus minus trefíte. Jdeme dál, je nás 6, nebo 7, 17 je. On to ještě někdo uhodl. Dlouho tam bylo 6 lidí. No. To by teoreticky mohlo být Španělsko. Není, jo. Trieste. Itálie. Itálie. No vida. No, farmacia, to mě mělo taky trknout. Byl vyřazen jenom jeden člověk a tohle... Thajsko. Možná... Případně Kambodža, Barma, ne. Takže tam bude asi ta Malajzie. Třetí kolo za námi. Ukvapil jsem se asi. Indie. Indie bych netypoval teda. Takže teda čtvrtá hra. Zatím jedna účast ve finále, jinak nic. Jejdamane. No takže jsme zase někde v tropech. Vůbec bych se nedivil. Indie, Sri Lanka. Já ji zkusím. Je to Sri Lanka. V prvním kole nevypadnu. To je vždycky potěšující. Teď je samozřejmě otázka, kolik lidí to uhodne. Zatím jsme tři, ale mám takový pocit, že u třech to moc dlouho nezůstane. Vždycky na tom konci se vyhrne
velké množství lidí, a už to začíná Baxter. Mr. Muffin. Bálint. No, vidíte. A z toho, že jsme byli tři, tak je nás najednou 6, 7, 8. Jo, jo. Jakmile už se vystřílí některé typy, tak ostatní to mají trošičku jednodušší, no. Dobře. Tak teda je nás 8 a tohle nebude jednoduché kolo. To bude asi Evropa. A tohle může být prakticky kdekoliv. To by mohlo být s klidem Česká republika. Jo, postřik asfaltem. Tak. Teď je samozřejmě otázka, jestli si ostatní dají nápovědu 50 na 50. Nebo ne. Chorvatsko. Slovensko už začínají kroužit kolem. Jojo. Nemá smysl se radovat dopředu. Ono se to vždycky může pokazit. Takže by nás bylo 5-6. Tak tohle kolo, jestli zredukuje dva hráče, no docela se to teda vleče, přátelé. Zase, vypadá to jako Česká republika. Podle téhle cedulky. Modrá cedule. Žďárek. Česká republika. Tohle asi si myslím, že ostatní neskusí, protože mám pocit, že spousta lidí si dala nápovědu 50 na 50 a dvakrát Česká republika za sebou, to je hodně velká náhoda. Slovensko, Nick. Jejda, mané. Finsko, Polsko. Nedaří se ten počet hráčů nějak snížit. Pořád jsou dobří. To určitě bude faktor, který o tom rozhoduje. Ach jo, no takže je nás 5. A tohle by zase klidně mohla být Česká republika. Ale že bychom měli 3 České republiky za sebou. Ne, tohle Česká republika nebude. Fürde. Bude Maďarsko. Je to Maďarsko. Pochopitelně přehlásky. Vypadá to evropsky, takže mohlo by to být samozřejmě i Turecko, protože tam jsou taky v turečtině hodně často přehlásky, ale vypadalo to evropsky. Takže jsme 4. Vyřazuje se to po jednom, maximálně po dvou. Tohle nebude Evropa zcela jistě. Když se podívám pod sebe, tak nevidím nic. Je tady tuk-tuk. To by směřovalo třeba někam, já nevím, Indonésie možná. Ty nápisy, Thajsko. Kambo... Ne, Bangladéš. Takže ve čtvrtém kole jsem taky nevyhrál, ani jsem se nedostal do finále. Pojďme na páté. 24 minut za námi. Nebudou cedule.
Můj klasický problém, že si pletu italštinu a španělštinu. Attenzione. To bude italština spíš. Jo. Opravdu nevím, čím to je. Samozřejmě vím, že jsou to oba románské jazyky. Některá slova mi v italštině, nebo nedokážu rozlišit, jestli je to italština nebo španělština. U některých slov samozřejmě je to jednodušší, ale někde mám prostě problém. A někdo dokonce zkoušel Španělsko a Portugalsko. Brazílie. Tak teoreticky by taky mohla. No ale zatím, pokud by to šlo tímhle tempem, tak klidně si myslím, že to video může mít hodinu. Vy to samozřejmě už teď vidíte na YouTube, ale já to v tuhle chvíli nedokážu odhadnout. Akorát mě děsí, že hraju pátou hru, jsme teda kousek před polovinou, a zatím 25 minut. Teď už teda skoro 26. Tak, jdeme dál. Jejdamane. Nákupní středisko, to si pamatuju, že jednou bylo ve Spojených arabských emirátech. Forum. Moment. IN, Indonésie. Co je tohle? No, zkusím ty Emiráty. Emiráty to nejsou. No tak 50 na 50. Indie. Tak to bych teda netyp... Jo, i když IN, jasně. Ježiš, já jsem blbec. IN, já jsem si myslel, že ta webová adresa IN je Indonésie a Indie mě nenapadla. Já jsem si mohl těch 50 na 50 ušetřit. To se mi možná bude v budoucnu hodit. Absolutně netuším. Jsou tady žluté SPZky. A je tady španělština. Bogota. Rychle. Uf. Nikdo zatím netypl špatně v tomhle kole. Ale ta nápověda na tu Indii mě štve, to jsem si měl trošku líp promyslet, že vlastně IN nemusí být jenom Indonésie, ale může to být klidně Indie. Když nad tím tak přemýšlím, jakou SPZ-ku, jakou doménu má Indonésie, to bude ID? Nevím. No, určitě si to po videu hned zkusím ověřit. Japonsko. Podle mého názoru. Japonsko to není. Malajzie. Ne. Bylo Rusko. Co tam dělal ten rozsypaný čaj? No, tak to se teda hodně divím, to bych...
To bych netypoval. A nebo už mám vlčí mlhu a připadalo mi to jako japonské znaky a přitom to byla azbuka. Možné je všechno. A zase jsme v Evropě podle všeho. Ale kde? Jako Česká republika mi to rozhodně nepřipadá. Někdo typuje Česko? Ne, já potřebuji se dostat sem. To budeme někde u Baltu. Kaunas. To bude Litva. Nebyl jsem si jistý, která z těch pobaltských zemí to bude, podle té první cedulky, ale tady jsem viděl zelenou značku na Panevėžys. To vidím teda až teď, že je to Panevėžys, ale zelená mi říkala, že tam bude nějaká dálnice, nebo aspoň nějaká evropská silnice. Důležité je, že ani v tomhle kole, nebo v téhle hře, nevypadnu v prvním kole. Je nás 6. Zase úplně s klidem Evropa. No zelen... Napadá mě Rakousko nebo Švýcarsko. Německo to není. Je to Rakousko. Ale to si myslím, že ostatní uhodnou taky. Ještě někdo zkusí Švýcarsko a už jim toho moc bývat nebude. Tak. Že bychom byli 4? Vypadá to, že ano. Jsme v pustině. Tohle by mohla být Evropa. Teda vůbec nic neřeklo. Ježišmarja, co je tohle? Někdo to uhodl. Já si asi dám nápovědu. Protože tady absolutně netuším. Francie nebo Andora, tak to bude Francie. No, mohlo mě to napadnout, když nad tím přemýšlím. Jo, Bangladéš a jsem ve finále. Váhal jsem mezi těmi státy jednotlivými. Tyjo, tohle může být co? No, Jižní Amerika podle všeho, ale... Banco Estado. Chile. A 6. hra v finále. Dneska už po druhé. A ani minule jsem neměl ani jednu výhru. Takže série...
trápení v uvozovkách pokračuje, byť jako nejsou to špatné hry. Dá se říct, že bych vypadával v prvních kolech nebo něco takového, ale prostě soupeři jsou vždycky lepší. No. Británie ani Polsko to není. Irsko taky ne. Ale zatím se teda všichni shodují na Evropě. Nikdo to zatím neuhodl. Česká republika to taky není. Tak až teď to někdo uhodl a je to Víra. Co? To jsme byli asi někde hodně, hodně na východě Slovenska. Mně napadlo, jestli to není nějaká taková ta česká, něco jako je Banát v Rumunsku. Ale vidíte, asi jsme byli někde u hranic Slovenska s Ukrajinou. Dobře, ale co je tohle? Je tady tuk-tuk. Ale to mi zatím moc neřekne. Kdybych se dostal k tomu nápisu. Tajsko? To není. Bangladeš? Zkusím Kambodžu. Ne. Sedmá hra za mnou. Ono to nakonec to video nebude tak dlouhé, jak jsem si původně myslel. Ale zajímá mě, co bude tohle. Indie. Indie. Ta nešťastná Indie. Ta už mě dneska jednou potrápila. Tehdy jsem si s tím poradil. To by mohly být státy. Státy to nejsou. Dobře. Co je tady ten... Jo, Austrálie. Takže tohle je teda osmá hra. Zatím jsem byl dneska dvakrát ve finále. Ale pořád stejně jako minule mi chybí výhra. A to si, když si vzpomenu, že třeba, nevím, před nějakými třemi týdny jsem měl z těch 10 her 3 výhry. Tak kde by to mělo sestupnou tendenci? A nebo možná GeoGuessr a Battle Royale hrají stále lepší a lepší soupeři. Těžko říct. Ale aspoň jednu výhru by to chtělo. Abych neměl dvě videa úplně bez výher v řadě za sebou. Připomínám, že minule jsem nedokázal uspět ani jednou azbuka. Jejda. I jsem tam nikde neviděl, já zkusím Rusko. Je to Rusko. Napověděl mi takový ten ruský styl. Tohle bych třeba nehledal v Srbsku nebo v Bulharsku. A jelikož jsem na těch nápisech neviděl písmeno I, tak jsem to risknul a vyšlo to. Jak pak daleko se dostanu v osmé hře, která právě teď probíhá? Zase nějaká dálnice.
Pokud na dálnicích nejsou cedule, tak je to snížení. Na téhle ceduli Split Rijeka. Už podle toho billboardu sníženě se to mohlo dát určit, ale nebyl jsem si jistý, jestli to třeba není Slovinsko. Myslím, že pořád mám nápovědu 50 na 50, ale zatím je nás ještě hodně, to pořád si ji chci schovat. Otázka je taky to načasování, že jo? Protože když si něco šetříte, šetříte tak dlouho, až to nakonec nevyužijete, je vám to k ničemu. Ale tak použiju to ve chvíli, kdy mi poteče do bot. A to se zatím naštěstí nestalo. V téhle hře teda, protože v těch předchozích mi samozřejmě do bot teklo několikrát. Už máme 40 minut za sebou. A uhodnou to skoro všichni. Tak. Tady bude nějaká cedule, které se pokusím dostat. By mohly být státy. Když se dívám na ty tahače. West London. Ale to nebude, ne. Ne, Británie to není. Si dám nápovědu, protože tady teda absolutně netuším, co by tohle mohlo být. West London. Státy to taky nejsou. Možná Kanada, že bych zkusil. Kanada. Ušetřil jsem si pořád ještě nápovědu. Pořád jí mám. Protože hledal jsem nějakou zemi, která by mluvila anglicky a nebyla to Velká Británie, nebyly to Spojené státy, nebyla to Austrálie. Na Nový Zéland mi to nepřipadalo, že tam si myslím, stejně jako v Austrálii jezdí na opačné straně, což jsem si taky mohl uvědomit, když jsem tu Austrálii dával. Jsme tři. Jsou tady tuktuky. Cedule. Slow down. Jo. Použil jsem nápovědu a jsem ve finále. Kdybych se dostal na tenhle ten billboard. Turecko. Ne, Tunisko. Jsme kolo finále. Po třetí dneska. A zase bez výhry. Soupeř byl rychlejší. FC Ferdinand. Gratuluju mu. Pojďme na devátou hru. Ale už mě to štve teda. chtělo by to prostě výhru, no. Bez té je to takové, neříkám nudné, to v žádném případě. Ale jako když uvaříte dobré jídlo a najednou mu chybí třeba nějaké koření dobré. Protože ty výhry, neříkám, že se to hraje kvůli výhrám, to rozhodně ne. Jako upřímně, tohle mi moc jako Británie ani Belgie nepřipadá.
by jsme byli v Rusku? V Rusku nejsme. Na Ukrajině? Ještě mám v záloze. Bulharsko. Ne. Vyřazen v prvním kole. Pozor. Co to bylo? Srbsko? Aha, Makedonie. No, tak jdeme do posledního kola. Desáté. Iberdental. Si myslím, že by úplně s klidem mohlo být Španělsko. A zkusím. Je to Španělsko. No, takže v tuhle chvíli mám takový ten pomyslný nůž na krku. Poslední hra. A na rtech otázka, jestli se mi podaří konečně v tomhle videu zvítězit. Tak jdeme dál. Evropa. Zcela jistě. Ale kde? Fortuna. Že bych zkusil Maďarsko. Není třeba na obloze Rift? Není. Zatím nikdo nic neskouší. Někdo už zkusil. A dokonce to uhodl. A další. Maďarsko to není. Ojojoj. To je to rozmazané, bože můj, podle čeho to mám určit. Fúha. Cedule, Palanga, Kaunas, ježišmarja. Litva, dělej, uf. Tak, jestli chcete vidět, jak to vypadá, když utečete hrobníkovi z lopaty, nějak takhle. Dobře, tak tohle Evropa nebude. To bude... podle mého názoru Jižní Amerika. Ne, takže... Rusko? Rusko to není. Kde jsou tak... Mongolsko? Taky ne. Ještě mě napadá Kyrgyzstán. Je to Kyrgyzstán. Musel jsem přemýšlet o tom, kde jsou hory. Nějaké velké. Proto jsem vyřadil Ukrajinu. No, Bulharsko, to by tam něco mělo, ale myslím si, že ne takhle velké. No, to radši nebudu říkat, že ne takhle velké. Každopádně Kyrgyzstán, no. Asi půjdeme jenom tři. Někdo zkusil Bhután. Lokalita ne úplně daleko, ale tam to přece jenom vypadá trošku jinak. Tak jsme tři.
žluté značky. Jsme zkusili Kolumbii. Ne. Izrael. Ježíš Maria, rychle. Jsem ve finále. Česká republika. Okamžitě zkouším Českou republiku. Tady si jsem téměř jistý. Jo. Ale soupeř to uhodl taky. To je takový docela malý problém, no. Reiniers. Dobře, no, tak tady půjdu do nápovědy. Ekvádor nebo Peru? Peru. Vyhrál jsem. S použitou nápovědou. Ale není to žádný podvod, je to součást hry, kterou ta hra nabízí. Soupeř ve finále možná tu nápovědu použil v některém z předchozích kol, to se samozřejmě nedá zjistit, takže mám radost, že v 10. kole, už máme přes 50 minut natočeno, takže se nemůžu moc rozpovídávat, mám radost, že v posledním 10. kole jsem nejenom, že jsem se dostal do finále, ale že jsem i vyhrál. Přitom v 9. kole, hned v tom předchozím, jsem byl eliminován hned, nebo respektive v 9. hře, jsem byl eliminován hned v 1. kole. Takže je to opravdu jako na houpačce. Já jsem se chtěl teda podívat na výsledky, to už klikl jsem na špatné tlačítko, každopádně to už nic nezmění na tom, že si z dnešní hry odnáším 4 účasti ve finále a z toho 3 účasti ve finále byly stříbrné a jednou jedinkrát, ale jsem za to rád, jsem dokázal vyhrát tu hru. Jednou jsem byl vyřazen v 1. kole, ale taková je prostě hra. Vám bych chtěl moc poděkovat za to, že jste se dívali. Mimochodem to, že dneska vyšel Battle Royale, neznamená, že ve středu už nevyjde. Vyjde, samozřejmě. Tu tradici neporuším, ale přece jenom já si chci občas tyhle ty formáty z GeoGuessru dát i mimo ten klasický rámec. Možná si někdy dáme zase Urban World, možná Diverse World, těžko říct. Uvidíme každopádně. Mockrát vám děkuju, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně, jestli jste na tohle kanále noví, tak se můžete přihlásit k odběru, aby vás systém upozornil na každé nově natočené video. Mějte se hezky a zítra zase v 8 hodin večer u nového videa. Ahoj.